exhibicionista. Tem que tomar pozor, ale osu. To je takový trošku kýs, abyste na tu strašný dáv rozdílu, jak jsem říkal, pošli, protože proto nic jsme neviděli. Takže jak to tady.
skončili hned za nimi také celkové pořadí. Takže 13 ve své třídě a 33 celkově. Takže jejich vůbec jsme co vyšel Evo 8 letošní radimžická olympiáda.